Tak je to skoro 2 roky, co začala ta velká agrese proti Ukrajině. Bude to za 3 měsíce vlastně. My na Ukrajině pracujeme už od roku 2014, takže jsme byli připraveni a také díky obrovské solidaritě české veřejnosti, českých biznismenů a firem jsme vlastně dostali k dispozici 2 miliardy korun, což nám umožnilo velikou pomoc už od prvních dnů. Je to také veliký závazek. Na samotné Ukrajině máme 14 kanceláří, 300 kolegů a kolegyň, absolutní většina jsou Ukrajinci a Ukrajinky a podporujeme je. Ale to, co je důležité, je to, že vlastně Ukrajina se především brání sama. Ukrajinská společnost, ukrajinské organizace, obce, firmy, vlastně všichni pracují natolik, nakolik můžou, aby podpořili tu obranu Ukrajiny. Není to tím pádem jenom otázka vojáků, ale do značné míry otázka celé země i ukrajinské občanské společnosti, sociálních organizací, dobrovolníků, tisíců a tisíců dobrovolníků. A je to skvělé vlastně s Ukrajinci pracovat, protože vidíte, jak jsou schopní, jak jim o to jde, co do toho dávají. A naši pomoc samozřejmě potřebují a potřebují, aby pokračovala. Někteří lidé jsou vůči Ukrajině, vůči tomu dění skeptičtí, mají obavu, jestli to Ukrajina zvládne, když vidí ruskou agresi, ale bohužel i část světa, která nevnímá dostatečně neštěstí, které se děje na Ukrajině. Vy zůstáváte optimista? No tak myslím, že obavu, jestli to Ukrajina zvládne, tu má do nějaké míry každý. Není nic garantováno a Rusko je nesmírně agresivní, je mu jedno, kolik ruských vojáků padne, Putinův režim se nemusí nikomu zodpovídat, takže ta obava je na místě, ale jaká je jiná možnost? Vzdát podporu Ukrajiny, ta by byla absurdní, takže to, co můžeme a musíme udělat, je Ukrajinu podporovat, ať už humanitárně, sociálně nebo vlády, to je jejich práce, vojensky a finančně, tak aby tu válku nejen neprohrála, ale by pokud možno vyhrála, protože v současném světě se vlastně silové řešení problémů, autoritářství a vlastně konfrontace ukazuje jako čím dál tím nebezpečnější a já myslím, že je důležité, aby ten, kdo agresi proti Ukrajině začal, kdo Ukrajinu napadl, kdo to rozhodl, to znamená Vladimír Putin, byl poražen, protože to je pro bezpečnost a stabilní budoucnost světa zásadní a potřebný výsledek. Pokud to dopadne jinak, tak si myslím, že nás čeká možná mnoho podobných situací v budoucnu. Díky za vaše slova i za všechno, co Člověk v tísni dělá. Děkuju.